Jednoho dne vstanete, podíváte se do zrcadla, pojslí tváře, jedna velká visící brada a to nám úplně jakoby nepřijde v pohodě. Když se potom pro kontrolu rozhodneme vyjít pár schodů nahoru do koupelny, kde máme vlastně váhu schovanou, tak uprostřed těch šílených 4 schodů si musíme dát pauzu na minutu, protože nemůžeme popadnout dech. Když už teda sebereme všechny naše síly a dokutálíme se a dokulháme se vlastně do té naší koupelny, postavíme se na váhu, tak místo, aby nám ukázala teda nějaký to krásný šílený číslo, tak radši napíše error. Pokud jsme v tyhle fázi, bylo by dobrý zamyslet se nad tím, jak vlastně vypadá ten náš životní styl a začít se hýbat, začít asi pokud možno trošičku cvičit a hlavně začít správně jíst. A to všechno nejen, abychom se dostali do lepší formy, ale aby hlavně naše zdraví bylo lepší. Jak jsem jí řekl, dostat se do formy nemá jenom benefit toho, že budeme hubenější a budeme se třeba vlastně cítit malinko líp v našem těle. Obezita je bohužel většinou ta nejhorší věc, kterou můžeme udělat pro naše zdraví, protože s obezitou se zhoršuje víceméně úplně všechno, všechny ukazatele našeho zdraví. Roste tlak, zvyšuje se klidový tep, člověk většinou mívá i horší cholesterol a například citlivost na inzulin, což znamená vyšší cukr v krvi. Fyzička je velmi špatná, ohebnost, obratnost a celková mobilita není vůbec dobrá a může to být velmi nepříjemné pro náš život obecně. Schválně představte si, pokud se někdo nachází v téhle situaci, kterou teďka tady popisuju, že bychom teďka vstali a uběhli kilometr. Dá se říct, že vlastně na tom jakoby teoreticky by nemělo vůbec být nic divného, ale častokrát to bude úplně nepředstavitelný výkon. Takže nejen, že bychom měli chtít být ve formě a cítit se dobře na všem těle, ale měli bychom být i funkční a hlavně zdraví. Co teda vlastně udělat, aby jsme všeho tohodle dosáhli? Bohužel budeme muset překopat a změnit spoustu věcí v našem životě, co děláme, protože právě ty nás dovedly do tyhle blbý situace. Většinou úplně nejjednodušší, co můžeme udělat, je být malinko více aktivní přes den v obyčejných aktivitách, jako je například chůze nebo práce okolo domu. Potom třeba začít jezdit na kole, na rotopedu, obecně sportovat. Ideálně dělat nějaký sport, který nás třeba bavil, anebo se natknout pro něco nového. Být v pohybu, nesedět doma na zadku a vstát. Zvýšíme tím výdej energie, začneme se zlepšovat po zdravotní stránce a hlavně budeme zlepšovat třeba i fyzičku, pohyblivost a budeme se prostě a jednoduše cítit líp. Doporučuji začít i cvičit. Cvičení zlepšuje citlivost na inzulin, posiluje a uzdravuje naše srdíčko, aby bylo zdravý a silný, upravuje hormony na správnou úroveň a samozřejmě posilujeme naše svaly, budujeme naše svaly a i kosti. Většinou se budeme cítit i líp, budeme se cítit sebejistější a samozřejmě s cvičením zlepšujeme i metabolismus a zlepšujeme výdej energie směrem nahoru. Spánek je samozřejmě kriticky důležitý a doporučuji spát co nejvíc a nejtvrději. Ideálně okolo 8 hodin každý den a případně i nějaký ten krátkej šlofíček mezi jídly nebude vůbec na škodu. Spánek totiž ovlivňuje víceméně úplně všechno v našem životě a v našem těle, to znamená zdraví, hormony, energii, chuť do života a s tím samozřejmě i budování svalů a spalování tuku. Teď to přijde. Bohužel většinou to nejtěžší, ale i nejdůležitější bývá úprava našeho jídelníčku. Nestačí začít jíst pouze zdravě, ale musíme jíst i správně ve správném množství. Nemusí to být hnedka od začátku dokonalý, ale čím více se postupně přiblížíme té dokonalosti, tím lépe se budeme cítit a budeme mít rychleji výsledky. Některým lidem třeba stačí vynechat například slazený nápoje a alkohol, protože to s nimi spousta lidí často hodně přehání a díky vynechání těchto zbytečných cukrů a energie, které nás vůbec vlastně nezasytí a nemají žádný zdravotní benefit, hnedka snížíme kupu energie, kterou do sebe dostáváme a je nám úplně k prdu. Společně s tím ale doporučuji začít jíst pravidelně 4 až 6 krát denně. Každým jídle dostatek kvalitních a zdravých bílkovin, sacharidů a tuku, což ovlivní nejen naše zdraví, energii do života, regeneraci, budování svalové hmoty, hormony, ale i hlavně udržíme tím na úzdě ten správný příjem energie. Udržíme tím dostatečný deficit kalorií, který se společně s vlastně tím veškerým pohybem, cvičením snažíme dosáhnout, abychom spalovali tuky, protože bez kalorického nedostatku nebo kalorického deficitu to prostě a jednoduše fungovat nebude. Nespočetněkrát jsem slyšel někoho, že mi řekl: sportuju, cvičím jak magor celý týden, ty bogo, pořád žádný výsledky. Jenže tenhle ten člověk potom vždycky dodá, že samozřejmě neřeší vůbec nějak jídelníček a většinou se prostě intuitivně
dojí. Naše tělo chce vždycky zůstat tam, kde je, a to většinou nesouhlasí úplně s tím, s tak dobrou formou, jak chceme. Protože když začneme cvičit, když začneme jíst, začne vysílat signály, že jejda, byl tam nějaký výdej energie, potřebujeme honem doplnit energii, zvýší tím úroveň hladu a vy potom intuitivně dáte o polovinu větší porci nežli normálně a jste zase na nule. To, že jste něco teďka spálili, tak to prostě dojíte. A hnedka se vlastně nestane vůbec nic. Proto dodržování jídelníčku je nehledě na naše pocity, vůli či nevůli, bohužel to nejdůležitější, co nás buď vlastně do formy nedostane, anebo dostane. Takže teďka se konečně už dostáváme na jednotlivé makroživiny a zkusíme si je vypočítat podle průměrného chlapa, který schodí třeba 3x týdně do fitka, 2x týdně nějaký ten pohyb, čili takový naprostý minimum, základ a průměr, který bývá velmi častý. 180 cm, 110 kg. Mimochodem, všechny tyhle faktory budou jiný pro každého z nás, protože každý z nás bude jinak cvičit, bude mít jinou aktivitu, práci, život, stavbu těla a nehledě na to, třeba jakou genetiku nám věnovali naši rodiče. Berte to tak, že když třeba vlastně sestavuju něco podobného pro moje klienty, tak hold vycházím z toho, co se o daném člověku dozvím, snažím se ho poznat, snažím se vychytat a dle improvizace a mých zkušeností zkusit trefit tenhle ten režim co nejlépe, ale i tak je to pouze vždycky jenom začátek a potom postupně dle výsledků kontrol poznávání těla a poznávání těch pohybů či nepohybů se snažíte upravovat celý režim tak, aby ty výsledky byly. To, co si dneska ukážem, je prostě jenom hodně hrubý odhad toho, jak by mohl vypadat nějaký nástřel pro začátek pro podobnou osobu. Bílkoviny jsou kriticky důležitá věc pro regeneraci. Zároveň snižují hlad a tím pádem se to vlastně velmi dobře do diety hodí. Mohou zvyšovat i metabolismus. Doporučuji 2 až 2,75 na kilogram váhy. Takže například 100 kg člověk, uberem z těch 110, dáme si 100 kg člověka, ať se to dobře počítá. 100 x 2,5 máme 250 g bílkovin, což je 1000 kalorií. Méně bílkovin v dietě bude zvyšovat pocit hladu a bude zvětšovat riziko ztráty svalové hmoty. Více bílkovin většinou nebývá nijak zdravotně závadné, někomu s větším množstvím svalů i tréninku, to může potom třeba i jedině pomoci, ale častokrát to bývá prostě zbytečný a snižuje nám to prostor pro tuky a sacharidy. Tuky jsou důležitý pro naše hormonální zdraví. Pomáhají nejen dodávat energii, která je potom vhodná třeba na takové dlouhodobější výkony, ale pomáhá to například i vstřebávat některé vitamíny a minerály. Proto bychom tuku v dietě neměli mít nikdy úplně naprosté minimum nebo řekněme takovou teoretickou nulu. Každopádně jejich přemíra je zase trošičku zbytečná, protože obsahují spoustu kalorií. Tuku doporučuji teda mít přibližně 0,6 až 1 gram na kilogram, takže například 100 kg chlap krát 1 znamená 100 gramů tuku, což je 900 kalorií. Jako poslední věc nám zbývají sacharidy, které jsou důležité pro doplnění rychle využitelné energie, což je například energie, kterou potřebujeme při cvičení a potřebujeme ji pro plnost našich svalů, ale například i pro naše orgány, hlavně třeba i mozek. Bez sacharidů můžeme přežít a proto je necháváme vlastně v tomhle výpočtu až nakonec. Bude jich úplně jednoduše tolik, kolik pro ně zbývá kalorií. Tohle je potom teda jakoby velmi velký problém, protože musíme vědět, kolik nám kalorií zbývá. To znamená, musíme zjistit a musíme vědět pokusem omylem nebo zkušenostma, kolik je náš udržovací režim. A řekněme, že vlastně pro náš příklad pro tohohle z toho chlapa budeme vědět, že potřebujeme mít 2500 kalorií pro to, abychom byli v dobrém deficitu a vlastně spalovali tím tuk. To znamená, že vlastně máme 2500 kalorií minus 1000 kalorií z bílkovin minus 900 kalorií z tuku a zbývá nám 600 kalorií. 600 vydělíme 4 a máme tady 150 gramů sacharidů. Ano, 150 gramů sacharidů, což zní docela málo a bohužel tomu tak je. 150 gramů sacharidů je například o trošku méně nežli 200 gramů přílohy. A nemyslím tím 200 gramů přílohy u každého jídla, ale 200 gramů přílohy za celý den. A to je bohužel ten problém. Spousta lidí v našem životě nechce jíst tolik bílkovin a nechce se na druhou stranu vzdát těch krásných porcí rohlíčků, knedlíčků, pečiva, příloh a já nevím čeho všeho dalšího, oříšku, bramburku, ovoce a všech těch dobrůtek, na který jsme zvyklí. Prostě a jednoduše to bez toho nepůjde. Spousta lidí není ochotná vynechat ty obědy, večeře, snídaně u babičky, u mamky, anebo například ježiš, co teda fast foody a restaurace, takový chutný, dobrý jídla.
plný tuku, plný sacharidu. Prostě bez tohohle to lidi nepůjde. Musíme mít tyhle ty tři základní makroživiny pod kontrolou, být v kalorickém deficitu, aby jsme se cítili dobře, aby jsme podporovali naši svalovou hmotu, naše zdraví, naše tělo a byli v kalorickém deficitu, tak akorát, aby jsme dokázali dojít do formy a spalovat tuk. Tak to prostě a jednoduše bohužel je. Cvičte si jak chcete, sportujte jak chcete, bez dodržování jídelníčku ta forma nepřijde. To by bylo lidi všechno, pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, rád vám poradím, vlastně to je to, co mě živí, s tím, aby jsme dokázali dát dokupy správný tréninkový režim, jídelníčkový režim, pohybový režim a do té formy se dostali. Ať to bude stát, co to bude stát. Díky za každý like, díky za každý komentář, mějte se parádně a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.